Asi před 3 lety, když jsme chystali výstavu maminčiných hraček, se mi z archivu vyplavila její fotka z roku 1942, když bylo 8 let. A mně bylo tehdy minus 18. A stojí mezi pivoňkami před Zlínským půldomkem, zalitá prudkým letním sluncem. A tuhletu její sluncem oslněnou tvář jsem si pak pozdějc ve strašně moc různých světelných mutacích namaloval a vlastně mě inspirovala k písni Bylo mi minus 18 a k melodramatu Já jsem tvůj zajíc. Slunce je pořád vlastně stejné a čas je fascinující bytost. Zanořil jsem se do něj až po ta válečná léta, když jsem vlastně ještě nebyl. Ani na houbách, které jsem si tady nemohl vůbec pamatovat. Nebo mohl?